jasna. Zdá se, že jsme uvězněni v nějaké škatuli tváru bedny. Je to bedna, pane prezidente. Ještě, že mám prezidentský klíč, jež otevře každý zámek v Americe. Hádám, že takhle to nepůjde. Dřevo, můj odvěký nepřítel. Abychom se odsud dostali, musíme vymyslet ten nejtrhlejší plán v historii lidstva. A já vím, kdo nám pomůže. Co zkusit tu díru? Proskočíme skrz ní. Už to bude. Dobrý, ještě tmáč. Myslím, že tohle nevíde. Věř potrhlosti. Zapni zuby, nepřestávej. Není to má třetí žena? Sandy? No, tou dírou jsme se neprotáhli. Postavme tu bednu znovu a zkusme to jinak. Musíme odsud zmizet. To by šlo taky. Šerife? Dejte mi to. Nemáte kam utéct. Jen teď musím popadnout dech. Jste v pořádku? Nechcete sklenici vody? Seržante, vy jste jako nevybroušený diamant. Šerife Blepsy, to nás opravdu chcete zamknout do nějakého vládního zařízení? Nemám na výběr. Máme rozkazy úplně se zhora. Počkat, Quentine, podepsal jste někdy oficiální rezignaci? Ne, pane. Snědl jsem salamandra a vyskočil oknem. Takže technicky jste vlastně pořád prezidentem Spojených států, že? A vy musíte pana prezidenta...